Hele, tady máš kroužek. Na. Vem si ho. Vem si kroužek, no. Vem si kroužek, můžeš ho ochutnat. Tak, do pusinky s ním. Tak, je to správně. Tak je to správně, no. Utíkáme, utíkáme. Honem, někam běžíme. Honem, běžíme. A takhle se na kule, aby tě všichni viděli. A pu, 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 pu. Je, co tam je? Ty to vidíš, věď. Ty to vidíš. Ty jsi mě odhalila. Ty to vidíš, že se tam natáčíme. A ty jsi, kam chceš jít? Kam se sápeš? Kam chceš jít, mi řekni. No, to ještě ne, prosím tě, to jsi ještě moc malinká. Pojď. Tak. To jsi ještě moc malinká na chození. Takhle, těp, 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 těp. Takhle, hele, uděláme. Hele, co tam je? Hele, co tam je, viď? Hele. Jo. Jo. Co to je? Letadílko tady máme.